Ekonom a filozof Tomáš Sedláček. Dobrý den. Dobří. Filozof a pedagog Tomáš Sedláček. Mým dnešním hostem vítám vás. Internet je hrozně příklad e, noosféry. To je vlastně svět, ve kterém se dá skoro už bych dokonce řekl jako bydlet. Někteří tam tráví 80% svého kognitivního času a já můžu být tu v Číně, tu můžu prát. takže já jsem vlastně zvíře, který je rozcapený po celý vesmír, po celý den několik. Hezky je to je třeba na autech, jo. Říkám, všichni z vás máte čínský nebo australský auto. Těla, že ta železná ruda pravděpodobně vyšla z nejvyšších těžišť a ty jsou v Číně a v Austrálii. Ale nikdo neřekne, že má australský nebo čínský že to podle toho ducha. Ale na boce asi budete znát. No, a já to často používám na svých přednáškách. You are more than the bag of skin that you are in. Že ty jsi víc mimo tvoje tělo, než jsi vevnitř. Už jenom ten jazyk to třeba dává hezky noje. Já bez toho jazyka nejsem schopný ani uvažovat. Není potenci žádný lidský mysli ho, pochopit. Ani Einstein sám říkal, že to, že, že to pochopit nelze. Že to je jako nahlídnout v nějakém momentu soustředění na jeden milimetr. Já teď bych se chtěl doptat, jestli to, jestli to vlastně celý chápu dobře, to rozdělení tělo, duše a ducha. Tak tělo je něco, co vlastně existuje samo o sobě. To je ta moje entita, to je ta tuška, která sama o sobě nemá nějakou roli, nemá nějaký přesah. A vlastně ten přesah do jisté míry tomu dává ta duše. A mě vlastně, abych to pochopil, tak jsem mi do toho nakresl takový pojem, který používal John Verbecký a to je psychotechnologie. Že vlastně ta tuška nemá sama o sobě, to je ta, ta, je ta sama o sobě tělem, ta nemá, ta nemá žádný užitek, ale vlastně teprve moje spojení s tou tuškou, že vlastně já tu svoji duši do toho dávám, to z toho dělá psychotechnologie. Takže my spoustu z těch věcí, které užíváme, matematika, vlastně do jisté míry taky psychotechnologií. A teď. Ten, ta kategorie toho ducha je zajímavý, protože ty jsi říkal, že ta duše, my k ní často přistupujeme i tou analýzou. Že vlastně já tu tušku můžu použít, že uh, píšu ty symboly a tak dále, můžu je rozebrat na nějaký jakoby první principy, zase pomocí nějaký, nějaký svojí duše, ale do toho ducha, tak já chodím, abych uh, vlastně tam v tom duchu tak se může vyskytovat Tak ta matematika také, protože jako sama o sobě. A od tamtať, tak já teprve jako si vytříbím a vybírám ten smysl, který dám té psychotechnologii, že, že najednou já můžu psát cokoliv, co mě napadne a bude to chaos. I, po, i, i na té úrovni té duše. Ale ten duch tak může směřovat nějaký ty moje jako rozhodnutí, nějaký ty moje činy a může tu domů dávat nějakou smysluplnost. Že to je to, co už není obsažený tady, co už není obsažený tady, ale je to přesně, že to třeba tady tvoříme my mezi náma, že nás to jako posedá zvenčí, že to je ta ano. jako širší entita, že jdeme ano. od toho Nejmenšího možného bodu, na které já si můžu sáhnout. Rozšiřujeme to pomocí něco, že ta interakce najednou probíhá mezi dvěma, třema, čtyřma entitama, je tam nějaký vztah, až po to, že vlastně ty tři, čtyři entity se vyskytují v nějakém schématu, nějakém kontextu, a ten kontext je vlastně ta, ta, ten duch. Může to být ten vesmír, jo. který mi dá možnost vlastně tohoto jo. konání, tý tý smyslu smysluplnosti. A ještě to může být, um, no a to, to je to je moc hezký. I, um... Pierre de Chardin hovoří o noosféře. A to je, to je vlastně pokročování biosféry, jo, kdy prostě biosféra jede nějak, nějak a nad tím my jsme si udělali úplně nový svět, což je další téma, který mě vždycky fascinuje, že my vlastně věříme v existenci dvou světů. Jeden svět je ten profání, toto pondělí a ten stůl. A pak je svět interpretační noosféra, že já tady to vnímám v kontextu mojí návštěvy tady, že to jak někdo začal, někdo skončí, že to má nějakým způsobem směrem všichni tomu, taky to, nic jsme si tady nemuseli vysvětlovat předtím. A internet je hrozně příklad příklad To je vlastně svět, ve kterém se dá skoro už bych dokonce řekl jako bydlet. někteří tam tráví 80% svého kognitivního času a já můžu být tu v Číně, tu můžu... Pra... Jo, takže já jsem vlastně zvíře, který je rozcapený po celý, vesmí, po den A tím, že si koupím tuhle tušku, tak jsem vlastně... To jsem taky četl, teď jsem zapomněl jméno autora, mi poslal krásnou knížku. že či tam nějak vycházel z mýho. To je taky jako hezký, když jako člověk někoho cituje, tak oni často tak jako si takhle na zájem posíláme. Hele, PJ Harvey, díky moc, tady mám jeden citát od tebe. Už si knížku, je to na straně 67. A tak on mi poslal takhle jed, svoji knížku, teď si nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje. A tam právě má hrozně zajímavou úvahu, že každý pohyb dneska, který udělám, je 100 až 130 krát v průměru, on záleží taky na tom, co piju, jo. násoben mojím exotělem, takže já, moje exotělo je zároveň bagr, který někde ten, tu umělou hmotu z té ropy čerpal, nebo bagr, bagroval to, tu, tu jámu na to, takže já, když si koupím, to, se tak je možná blbý příklad, já se napiju čaje a tímhle s tím pohybem, který je miniaturní, to je jenom špička ledovce celkových dopravy pěstování někde, já v Tibetu nebo kde, ani nevím, odkud ten čaj. Hezky to je třeba na autech, říkám, všichni z vás máte čínský nebo australský auto. V těle. Že ta železná ruda pravděpodobně pošla, vyšla z nejvyšších těžišť a ty jsou v Číně a v Austrálii. Ale nikdo neřekne, že má australský nebo čínský auto, protože to podle toho ducha. Řekne, že máš německý auto, nebo japonský auto, nebo český auto. Protože v Čechách jsme mu dali duši. V Německu mu dali duši, v Japonsku mu dali duši. Ale ta hmota vlastně už dneska nikoho, nikdo Takže my tady máme takovou nosféru, ve který funguje jazyk, ve které, je to mimochodem ekologický, protože jazyk nemá žádný odpadky. Jako, a ještě, jak si ty říkal, na, na to vzájemnou porušení. Do jistý míry by se dalo říct, že, že jazyk mluví nás, jo, že jazyk se vyvíjí, řekněme, můžeme to vlastně brát i nějakého jako by to Weltgeist, Weltgeista, nevím, jak to tedy dá do češtění od, od, od Hegla, by se dalo možná dětem vysvětlit tak, že my jsme jenom agenti jazyka. A konec konců, i když si vlastně přečteš, jak lidi napadají věci, tak už jenom to, že říkáme, že nás něco napadlo, jako tě napadne pes, je, jo, že jdeš a najednou nějaká, tak jenom říkáme, můza nebo inspirace, najednou tě to políbí někde zvenčí a ty řekneš, no aha, tak proto teda to jabko padá takhle a ono to vlastně není tak, že jabko padá dolů, ale my padáme směrem k jabku, to jabko jenom přestalo zrychlovat, protože ta šipka byla odpojená, jo. takhle to vlastně bere, bere Einstein. Takže, um, m, takže vlastně ani nevíme. A teď se dostáváme ještě k, zajím, k tomu brain we are. Vlastně teď se dostaneme ještě k zajímavějšímu aspektu. A to ještě teda nemám úplně dotažený. Možná mi s tím pomůžete. Co to je vlastně to já? Protože já, když se občas svých studentů v rámci kreativního myšlení ptám, ale ukaž na sebe a řekni, já mám hlad. Můžete poprosit, jestli bys na sebe normálně, tak jako normálně řekneš a ukáž na sebe, když řekneš, že máš hlad. Já mám hlad. Takhle no, děláme, no. Jo. jo. Takže já mám hlad. Nikdo neřekne, já mám hlad. Takže z toho já můžu jenom usoudit, že já je teda někde tady, když na to jako ukazuješ. Jo. Takže teď teda pojďme udělat mentální cvičení. Představ si, že jsi opravdu tady, já nevím, co nějaký klubičko nebo nějaký. na, na hrudi. Taky to měli různě jo, Židi to měli v ledví, Mě, teď to máme hodně v srdci, je jako ten symbol toho já, že je že v srdci. E, jo, takže možná ukazujeme, já nevím, na co ukazujeme, prostě tady někde. Takže si přece, že tady je tady nějaký ten chuchvalec toho já, z toho vede periskop, 20-30 centiáků, který takhle kouká. Ale teď si zkus, a to asi nemá cenu dělat, takže někdy budete v klidu doma, tak si zkuste opravdu jako říct, že já vlastně jako jsem 30 centáků pod tím, kde vidím. Jestli to občas stane v meditaci samo. že a, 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 meditace je podle mě dobrý způsob, jak se dostat do toho, do toho ticha kde není, nebo modlitba v jazycích, to je taky třeba věc, která se blbě analyzuje, ale v Bibli se vyskytuje, kdy jako najednou se přestaneš modlit ty, ale modlí se za tebe andělé, ale z nějakého důvodu potřebují, aby, abychom ten vzduch rozhejbali těmi těma, těma struktura Protože se mi taky zdá, že ten duch nemá přímý přístup k hmotě, jo. to je zase, že ten duch musí přes, přes, přes tu řadící páku ty ty duše ale to je asi, uh, ale vlastně v té dynamice se k tomu, k tomu musíme dostat. Takže co je to já? Takže já se nad tím můžu jenom zamyslet, že je nějaká entita, která něco zažívá, teď třeba zažívá, já něco světlo. A, uh, ale to vlastní já, takže jako já bych vlastně chtěl zrcadlo, který bych si dal někam za moje oči, abych viděl, viděl to já. A, a, a možná to je taky jakýsi průvan do, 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 do nějakého. Takže já si podle kdybych to řek, tak já jsem ta duše, která, která dělá ten periskop, a nemám rád třeba světlo, protože jsem fotosenzitivní, a je to moje duše jiná od tvý, tak se odvrátím, ale ten, ten vjem samotný, je vlastně možná podobný vztah, jako má ten stůl s matematikou, hm. že jí není, ale že jí de facto jo. jako překládá. Tady, tady, to je hrozně krásné. Za prvé, teda já se musím potom vrátit k tomu, ještě k tomu duchu, ale teďka vlastně k tomu já, protože tam nám krásně vlastně tak nějak napovídá nějaká výchovní filozofie. A... jo, protože oni vlastně to já řešejí přes 2000 let a je to vlastně různý rozdělení a mám pocit, že, že alespoň v mém světě mám pocit, že se blížím k nějakému rozdělení, který mě dává smysl a dává smysl i dalším lidem a to je vlastně, že máme různý typy já, že to jedno já vnímá tyhle si všechny možné věci, ale potom může být, a má, má, ten pocit, že jsem tady, ale pak může být i to narrativní já, to metakognitivní já, který vlastně nahlíží, že nahlíží samo sebe, co už, už je trošku jako mindfuck, ale vlastně oni tam jako popisují a popisuje se to i v kontextu jako neurověd, popisuje to krásně sam Hrys, že ten pocit já je ten pocit přemýšlení bez toho, aniž bychom věděli, že, jsme, že myslíme že to je vlastně takový metakoncept, který je neustále hmm. přítomný a že se ztrácí v ojedinělých situacích změných stavů vědomí. Třeba flow. Třeba flow. Psaní, koukám, že to, to máte vypsané. Jo, to je optimalizace pro vhled a optimalizace pro tohle částečně. Aha, tak vidíš, tak. A hodně zajímavý je to. Mám krásnou novou metaforu. Uh, Můžeme si představit nějaký plátno, kde je nějaký obraz, a jsou tam nějaké barvičky a tak dále. A když si představíme, že ten obraz začneme skračovat, začneme ho sundavat tu barvu z něj. A popisuje se to já, že je právě to samotné plátno, bílý pod tím, ten prostor, kde teprve jsou ty barvičky. My máme pocit, že jsme ty barvičky. Ale když půjdeme dostatečně do hloubky, tak zjistíme, že to samotný vědomí, to, ten, ten kdo, kdo má ty pocity vlastně, že jo, kdo má, kdo, jo, já mám pocit, že já, ale potom to je ta, to je ta myšlenka, ale potom se dostanu do toho, že tam je nějaký pozorovatel a ten pozor, to, pozorovatel má vlastnost čistého prázdného prostoru, jenom to, že jsem schopný věnovat něčemu pozornost, protože tady máme na, na rozdělení kdy tady je nějaký prostor, který vlastně vlastnosti nemá, protože je to bílý plátno a to je ten pozorovatel. A potom se to dostává hloubš, kdy mám barvy a mám obsahy tý mysli a to, to to obarvuje. V tom jsem většinu času, v tom jsem denou denně. Jenomže při meditaci, při změně stavě vědomí, tak já můžu nahlídnout a mám mít problesk toho plátna, že si uvědomím počkat. Ty barvičky na tom plátně jsou jenom proces, to je jenom změn, různý, různá směť a proces a míchání různých barev, ale co když je na chvilku dám pryč? Tam Popisují alespoň v té východní, z té východní filozofie, a teď se to dostává už do sekulární, nenáboženský, normálně tady, jako vlastně psychologie a vědy, že aha, to, to vědomí je vlastně to pozadí, a to je to já, co pozoruje to všechno, a to další jáství, ty typy já. A, a je hezký obrat, že we are selfing more than we are selves, že, že jájujeme víc než jsme já. Jo. Takže Tolens takhle to já jako vlastně chápu a chvilku to trvá, než, když, než to člověk vlastně sám si prověří na sobě, protože tohle je krásný na tom. To mi přijde hrozně hezký a hrozně hezký, když jsou u těch východních filozofií, které jsou hrozně podceňované, protože už to, že člověk řekne východní filozofie, tak to z zní hrozně podezřele. Uh, ale na vodce asi bude no. tento. a já to často používám na svých přednáškách, You are more than the bag of skin that you are in. Um, že ty seš víc mimo svoje tělo, než seš, než seš vevnitř. Už jenom ten jazyk to třeba dává hezky najevo, no že já jsem vlastně, já bez toho jazyka nejsem schopný ani uvažovat. I kdyby byl sám v sobě, tak si nějaký symboly musím vytvořit, abych byl schopný říct já třeba. A já bych chtěl přečíst jednu, jestli teda můžu, no já to nedělám, ale, ale k, p, vlastně od, od France Kafky napsal, na, vlastně Kafka vpíše o tady tom neustále, jo. když jsem třeba zámek, tak tam je ten duch reprezentovaný tím králem, který který tím panovníkem, který, který ti chce napsat, ty, napsat ti ten dopis. Šo? Ale ty tou duší k němu nikdy neprojdeš, protože je tam ten zámek a tam jsou ty, ty, ty hlídači. A tady to je jedna z, jedna z jeho je, povídek. Je to, myslím, zároveň nejkratší povídka, takže se nebojte na světě. Která má jenom jednu jedinou větu, a je, je, je to, já to chci mít jako úvod v té své knížce. A o tady tom je vlastně celá ta moje úvaha a i, i ty úvahy, které vedeme. Jmenuje se to touha stát se Indiánem. A, a takže kdyby tak člověk byl Indiánem, vždy pohotový a předkloněn ve vzduchu na pádícím koni, stále znovu by se zachvíval krátkými otřesy země, až by nechal ostruhy ostruhami neboť ostruhy nejsou. Až by odhodil úzdu, neboť úzdy není. A sotva před sebou spacil zemi, jak hladce vysyčenou step, už i bez koňské šíje a hlavy. Těžko pochopit je jedna z nejtěžších jeho, jeho povídek, ale zároveň v tajtom světle to najednou dává hrozně hezký smysl, proto se omlouvám, že tady, že tady jsem trošičku citoval. Není proč se mluvit. A je to, je to, je to přesně to, o čem se mluvíme, protože když se dostaneš, pro mě to je touha po svobodě. Indián, který běží stepí, ještě majovsky ovlivněný Indián v našich misích, který běží stepí a, a, a je dokonale svobodný. A najednou zjistí, že k té svobodě vlastně ani toho koně nepotřebuje, protože žádný kůň není a už, už vlastně pod sebou ani nevidí Blbě. Už před sebou ani nevidí, nevidí tu zem, protože žádná zem, žádná zem není. A sotva před sebou spatří zem, jo, takže už ji vlastně ani nevidí a už je jenom to čistý čistý já. Abych to zase vrátil trošku na zem, Adam Smith mluví o, o tom pozorovateli, který, který je v nás, takže to je další Průli, prů, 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 průlom ekonomie s těmancima duchovníma. Ale je třeba jako Hayek, abych necitoval jenom, jenom, jenom tyhle klasiky, ale i F.A. Hayeka, třeba rozděluje řád na dva druhy řádů, jeden z nich je kosmos a to je ten jakoby, fyzikální řád, který funguje i bez člověka a pak je taxis a to jsou lidmi vytvořený zákony, jako je třeba, nevím co, práce české nebo, nebo nebo peníze nebo nebo cokoliv jiného. A i on, on tam má krásnou větu, že ten ten kosmos není v potenci žádný lidský mysli ho ho, ho pochopit, ani ani Einstein. Uh, sám říkal, že to, že, že, že to pochopit nelze, že to lze jako nahlídnout v nějakém momentu soustředění na jeden milimetr, ale ne, ne, zároveň z biologií, ne zároveň si myslím, že je milé Klára nebo Lára, jestli, jestli, si mám dát cigaretu nebo nemám, tohle to prostě všechno nejde dát dohromady a přitom to dohromady jde dál neustále. A já na to navazuju podobnou myšlenkou, že často říkáme, že jo, jo, teoreticky to funguje, ale v praxi, praxi ne. To je častá zkušenost. Ale my bychom měli říkat pravý opak. Ono to totiž funguje v praxi, ale v teorii ne. Jo, tady to bude padat vždycky bezchybně, bezvadně, ale nikdo vám není schopný pořádně říct, jako co to tam jako přesně úplně, jestli teda Higgs nebo, nebo, nebo jestli nějaká 11. nebo 23. dimenze, kde, kde je to jednoduchý, Uh, takže naše teorie není žádná teorie, která by byla uh, uh, která by byla um, uh, bezrozporná. Nemáme žádnou ekonomickou teorii, která by byla schopna popsat Všechno tak, aniž by se tam nevytvářely ro rozkoly. To nám hezky ukázal Kurt Gödel, že ani v matematice nelze vytvořit um, dost komplexní systém na to, aby se to všechno, co po něm chceme vysvětlit, a přitom nevytvářel aporie nebo přímý protiklady, že A rovná se non A, což nelze. Takže když chci vypočítat tohle, tak použiju tuhle z tu matematiku, když chci vypočítat tamto, tak použiju to A teď budu za chvíli tvářit, funguje to ve ale dohromady, stejně tak jako teorie gravitace, funguje kvantová funguje, ale nejde to, neumíme to zatím jednoho dne to zjistím, ale tam těch... Takže my nemáme, že naše teorie, ta nosféra, je nekompletní. Ale realita kompletní je, tam kdyby byl paradox nějaký v hmotě, ve skutečném jako stvoření vesmíru, tak by se sesypal během vteřiny. Teď jsem mluvil s jedním fyzikem, který se osobně zná a pr pracuje s, s, s Rogerem Penrosem. Napsal několik desítek uh, paperů s ním. A, a právě jsme se bavili o tom, jak, jak já jsem, říkala, jenom jsem měl nějakou přednášku pro fyziky, já jsem říkala, kdyby byl celosvětový kongres fyziky a přišel mezi vás Bůh a řekl: Hele, můžete jednu věc změnit. Jo, třeba teď, aby nebylo tolik tření, abychom měli efektivnější motory nebo něco. Kdybychom změnili o milin Koeficient nějaký, tak se nám to v ten moment rozsype někde jinde. A když jsem u toho Penrose, tak ten se dal. A to je takový můj argument pro existenci toho ducha, že náš vesmír je neskutečně jemně vyladěný. Je tam nějakých 13 konstant gravitační konstanta, uh, rychlost světla, ale i třeba uh, rychlost, kterým se vodík přetváří v helium v srdci hvězd. Kdyby byl trošku slabší, tak se hvězda nikdy nezažehne. Kdyby byl trošku silnější, tak se hvězda spálí dřív, než vůbec může vzniknout nějaký akreční protoplanetární disk. A těchto těch 13 těch čísel, je na to mnoho literatury krásný, to jsou miliardtiny, miliardtiny přesnosti, jako ten, ten, hodinový stroj, když se to člověk takhle newtonovsky představí, nebo karteziánsky, tak je takhle vyladěný. A kdyby byl trošku jinak, tak nebudu, nebude existovat vůbec nic. Takže se dal tu práci Roger Penrose, že vypočet, jak, jaká je pravděpodobnost spontánního vzniku hvězd, jenom hvězd, hvězdy jsou celkem primitivní uskupení ve srovnání s planetama, jo, planeta má na sobě, to ta je tak bohatá planeta, máme skoro všechny prvky periodické soustavy tady přítomný, a nebo je můžeme nasimulovat nikde na vesmíru, ve to, vesmíru tohle, vesmír je většinou prázdnej, v průměru tam není nic, jenom tady na té zemi se dějou hrozně zajímavé věci. Takže zapomeňte na život, zapomeňte na planety, jenom hvězdy, aby vesmír vůbec mohl být natolik Komplexní, aby mohly vzniknout primitivní uvozovká hvězdy, tak ta pravděpodobnost je, já jsem kvůli tomu udělal PowerPoint, abych tam ty nuly mohl dát. Je to je, je, asi 126, to tady nevím, mám, přesně je to skoro jedno, je to žádná celá 0012601. Pravděpodobnost, tady ho mám, uděláme z toho takový trochu rougana, ne, ten taky vždycky. Ta... Vyhledává, no jasně. Vyhledávej. – Takže tady to takhle mám. – Když vám to pošleš, tak to dáme ten slide dokonce i do, na YouTube. – Můžu to tady? Takhle to vypadá. Pravděpodobnost náhodného stvoření vesmíru. – Je tam hodně nul, ano, pro posluchače. – Je tam hodně nul. Takže zcela vědecky bychom měli v obě hypotézy. Jedna hypotéza je, vesmír nemá smysl, byl stvořený náhodně. A druhá hypotéza je, vesmír má smysl. Nebyl stvořený náhodně. A ještě další, teda, že má smysl a byl stvořený náhodně. No, <laughs> to tomu přimíchal. To, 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 si můžeme rozebrat později, a uh -huh. myslím, že to, my, to, to můžeme, to můžeme urobit, urobit, urobit potom, jo? že ten smysl se tam nějak jako zrodil taky náhodně. Ano. Později, A pak to není smysl, že jo? Smysl tam může být jenom z toho, že existuje. Protože vlastně jen, jenom, jenom rychle vlastně jako ten argument je vlastně je na snadě, že vlastně ta pravděpodobnější možnost, pokud jsme šli nějakým argumentama, tak je, že existuje nekonečno dalších vesmírů, ale tam my nejsme jenom. A to jsou jenom mrtvé vesmíry, které se ani nerozepnou. Přesně tak. Přesně to by pak člověk musel věřit v existenci Uh, Googleplexu, uh, na, na, Googleplex, na Googleplex, uh, vesmíru, který jsou všechny mrtví, uh, nefertilní. Nebo, nebo tam existuje něco, něco jiného. Ne, nemají ani, ne, nemají ani hvězdy. Nebo třeba. Ne, ne, jsou úplně mrtví. Se hmm. nejsou ani, ani se to neroztáhne, prostě anihuluje se to třeba ta hmota, nebo to nebude tam Je. žádná asymetrie. Přesně tak. Tak to taky jako lze, ale mně to přijde tak za. A je to, je to populární vysvětlení, dneska vlastně jediný, který jako za, je to takový ad hoc vysvětlení, že teda jako, OK, mně to teda vlastně tohle vysvětlení nepřidává ani neubírá nic, je to, je to tautologické vysvětlení, protože není ověřitelný, mm -hmm. některá poperovsky. Ale když se budeme držet teda ty jednoduché logiky, buď to smysl má, anebo nemá, je klidně třeba jedno, jestli ten smysl byl, mm -hmm. jo, tak ta pravděpodobnost je. Že nemá je 0,00000 a teď jsou nějaký dvacátý nuly teprve, to bych tady musel ještě pětkrát takhle dlouho ty nuly opakovat, šestkrát. A nebo je tady 99,99999999, pravděpodobně, že ten ve smysl má. A už jenom z toho, a to jsou jenom hvězdy, kdybychom měli, znáte, znáte Boltzmanův... Ano, ano, ano tak jenom pro posluchače rychle, když tak nemohu žádř, řekněte vy, to neskresluju pro svoje potřeby. Jo, to je za předpokladu, že je nekonečno času a prostoru právě taky možnost, že se vytváří, že spontánně se ve vesmíru někde v těch vesmírech a v tom čase vytvoří mozek, který má přesně zrovna takovou, mě, děkujeme, takovou aktivitu je, mozkovou, jako já mám teď, halucinace, takže můj, můj celý svět a život a prožitek, stejně jako vás, tak můžou být spontánně se generující mozky v nekonečnou času a prostoru vesmíru. Uh, takže to je takový zkráceně bocmanův mozek. No, já, já, jsem to teda čet, souhlasím, ale co je důležité říct, že pravděpodobnost takového bocmanovou je několika miliardkrát násobně vyšší, než uh, že evoluce je náhodná. Takže s nejvyšší pravděpodobností o několik řádů pravděpodobnější je, že vznikne spontánně z kvantové fluktuace vákuový mozek, nemusíme mít tělo, ale nějaký mozek, který bude na setinu nanovteřiny halucinovat paměť, halucinovat prožitek. To, co se mi děje teď, je víceméně halus, podle tady té teorie, minulost neexistuje, budoucnost neexistuje, tím pádem neexistuje ani hmota v minulosti, ani hmota v budoucnosti. V jistým slova smyslu to dává smysl. Důležitý je, že tady to právě ten Boltzmann psal, velký byl statistik a vědec, a zabýval se ant, ant, entropií. A e, tenhle ten Boltzmann mozek je, je násobně, e, řádově násobně pravděpodobnější než náhodná spontánní biologická evoluce. Tu ten Penrose spočet taky, a to už je číslo, který nejde napsat ani v exponenciálu. To je, to je několikanásobný Googleplex, Uh, nic. Tak to je jenom taková jakoby debat, jako, jak vlastně vědecky orámovat debatu o tom, jestli smysl existuje, hmm. nebo neexistuje, tak je mnohem pravděpodobnější a taky mnohem méně náročný na, na víru, e, ale to je jedno. Realita nemusí být jako uvěřitelná a ona taky jako není. Jo. To, že je země kulatá, to taky není intuitivní. Nebo plno ekonomických principů jsou neintuitivní a to, jak se chovají atomy, a už je úplně totálně jako neintuitivní. To, pravda nemusí být jednoduchá. Ale ta životní, jo. Ale to je to má teda smysl, jo. protože to zase, jako by, aby bytost vytvořila, Vytvořila um, pravdu přístupná jenom pro vysokoškoláky, je to nám trošku jako příčí. Jo. Ta, ta pravda musí být nahlídnutelná i. i, uh, i. No, takže ten vesmír, kterým jsme je, neskutečně jemně křehce, stvořený ještě dávno předtím, než, než se dostaneme k životu, nebo k živým organismům nebo k evoluci. Ale co je zajímavé, je, jak to všechno skončí. Jo. Protože v momentě, kdy teda vesmír má smysl, tak, tak jako kam to všechno směřuje, tím se zabývá ten Hegel, ale třeba i ten Pierre Deschardin, který tomu říká omega point, takže máme Alpha point, začátek, a pak je omega point, konec. A já tady mám takovou jako hypotézu, že, že v momentě, kdy vesmír, Kurzweil o tom hrozně hezky mluví, říká, že my budeme teda jakoby obsazovat vesmír, ne hvězdu po hvězdě, jako ve Star Treku, ale že vyšleme do všech směrů na nanorobůtky, hmm. který sežerou, který nejdřív sežereme v naší hmotu a z tady toho Kamene. My jsme vlastně oplaudnili tím svým, u svojí duší, takže se na něm teď dá hrát tetris a mluvit s mámou v uvozovkách. E, e, takže my jsme, tady to je inteligentní hmota, která má nějaký senzor, je schopná vnímat něco o gravitaci, teplotu a tak dále, tak hlasy a tak. Tady to je stů, hloupá hmota, ta prostě umí jenom stát a držet čaj, ten stůl. Eh, takže my nejdřív staví ten stůl na nějakém, říká kurzval, na nějakém nanoprostoru, tam je hrozně hodně místa. Takže tenhle ten stůl s ty nanoroboti jakoby oplodněj nebo sežerou a udělají z něj komputační jednotku a za chvíli nám dojde hmota, pokud, kor, pokud se budou tyhle nanoroboti eh, rozmnožovat eh, geometricky, tak myslím, že zem sníme za dva, tři dny, nebo s ním oplodníme, uděláme z ní kom komputační jednotku, no a pak nám dojde hmota. Takže takhle přetvoříme měsíc, no a až jedno hezkýho dne takhle ožije celý vesmír, každá, každá každý atom bude využit mnoha více účelům, než jen atomování, <laughs> tak Uh, pak si představte, jak to bude vypadat, když vesmír ožije takovým, takovou kognicí. Jo. Ta naše kognice je přece omezená, ale tady ta kognice už by mohla přijít z teorii všeho. Tady ta kognice by mohla mít uh, tu odpověď 42. Na všechno. Takže říká, když se mě ptá, jestli existuje Bůh, tak odpovídám, ještě ne. Hmm. E, ale já to zase čtu jako moment, kdy se tohle stane a všechno dobro bude naplněný, už všechna potenciálita bude využitá a už nebude žádný jiný dobro na dosahování, takže vesmír dojde k tomu omega bodu, kdy vlastně spáchá sebevraždu nikoli z ne ne neúplnosti, tak jako to bývá u nás dnes, že má člověk málo života. A vlastně ale v plnosti. A tady můžeme jít dál v té myšlen dvě myšlenky. <laughs> To je nádherný. To, tohle jsem ti chtěl, to je já super. Jsem těšil, já, já jsem se těšil a věděl jsem, že tady to bude inspirativní. Jo, já, já jsem se těšil, protože já jsem chtěl, tuhle myšlenku jsem ti chtěl říct a ty jsi mi na ní úplně nahrál, protože potom, když jdeme kousek dál, tak ta, ten myšlenka nebo jakýkoliv proces je vlastně jako komputace a to produkuje teplo. My pokud oplodníme takhle celý ten vesmír úplně bez zbytku, tak vlastně dojdeme do momentu, že... Následující myšlenka bude způsobí heat death of the universe. Tu teplnou smrt vesmíru, který celý schoří. Takže ten, ten ta propozice, ten návrh, který je, že vlastně pokud se tohle v té nekoneční budoucnosti stane a bude celý ten vesmír oplodněný těma komputačníma strojima, tak vlastně my musíme dělat cykly myšlenkový, kognitivní, procesní. A bude prostě, budeme myslet, budeme cogito uh, v, v čase, ale potom Víme, že jedna další myšlenka by vesmír zažehla a zmizel by. My musíme zamrznout a nechat to vychladnout. Takže všechno se zastaví, nebo jenom nějaký základní procesy, nebo všechno se zamrzne, OK, tak si dáme pár, pár miliard let pauzu. A potom bum, zase začneme, protože už dostatečně vychladl vesmír. No, a to už je ta, no, už je ta jo, hodně no. jako e, daleko věc. No, a víš, vlastně, protože, tak... je... když o to můžu přidat, hmm. e, to by do toho zapadlo, víš, protože rychlost světla omezená, Ona není moc velká, mimochodem, co nám to se nám zase přijde bezvadný, ale jenom naší galaxii v Paprsku bude trvat 100 000 let, než prolítne. Ta mm. rychlost není zas tak, mm. zas tak úplně. A víte, proč je jako, jako omezená, zastupovaná. Protože to je to vlastně nejrychlejší mh, rychlost kauzality. Nemůže nic kauzovat. Takže kdyby byla rychlost světla nekonečná, tak by se všechno stalo najednou. Jasně. <laughs> úplně všechno. Nebyl by tam žádná brzda, nebyl by tam žádný jako, speed limit. A, a to což mě... by bylo. Být, to mě vede k druhé myšlence ještě. Protože to jsou hodně jako zajímavé věci s argumentama v rámci toho těch vesmíru a toho těch smyslů, smyslů plných vesmíru, tak jsem do toho chtěl hodit vlastně ještě jako jednu věc a to je vlastně to, jak vesmír nějak vzniknul a teď jako, jestli vzniknul v čase nebo nevzniknul v čase, protože předtím ten čas nedává smysl, tak jenom vlastně jedna další myšlenka k tomu, co může vést k těm mnoha vesmírům. A to si právě ty popsal. Že všechny ty ostatní verze by jako by hned třeba anihilovaly, víš? Těch 99% ani, ani hvězdy by nevznikly. A to je vlastně jako můj argument, a asi to určitě někde, někdo říká, jo. A to je strašně zajímavý, Protože vlastně najednou se dostaneme, dostaneme, do procesu, že vlastně přesně je daleko větší pravděpodobnost, že tady bude něco, co trvá a kde jsem, a samozřejmě, OK, trvá a můžou vzniknout třeba hvězdy a má to ty vlastnosti, kde třeba může vzniknout ta evoluce a tak dále. Protože vlastně všechny ostatní věci luskrutím prostu třeba jenom vznikají a zanikají. A my nevíme, co tady bylo předtím a co tady bude po nás, ale mohlo tady být nekonečného času, kdy prostě se dělo něco, ale potom musí vzniknout vlastně musí vzniknout něco v tom smyslu, že pokud, se tam, pokud je kapacita, aby něco vzniklo, tak přece tady bude ta věc, která trvá, oproti těm věcem, které netrvají. Mm -hmm. Tak to je jenom takový další argument do, do zelenství skládačky. A, – a, a Další máme. argument do těch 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 je zajímavé když už se tady bavíme o těch dimenzích, že třeba obraz, mm -hmm. uh, tak se vrátíme k tomu vidění a slyšení Boha, tak mm -hmm. uh, <laughs> Fotka je něco, co nepotřebuje časovou dimenzi, ale slovo jo. jo slovo, když najednou přestanu prostřed věty, tak to slovo tam jako nestojí nikde a to slovo dává, no ta věta dává smysl teprve v nějaký gramatické struktuře, řekněme věty. A e, potřebuje čas k tomu, aby dávala smysl. Takže tady to je jako hezký překlad, takže jako čas je více, více dimenziální, teda čas. E, ty, ty jevy, které vznikají a zanikají, tak mezi ně patří třeba slovo. Jo, to slovo vznikne, nebo věta, to slovo vznikne a hned to jakoby se ztrácí, než to fotka. Fotku lze interpretovat i bez časové dimenze, takže to je to vlastně dvojrozměrný a socha je trojrozměrná kdybychom měli dvojrozměrný prostor, třeba plochu tady toho stolu, kdybychom byli bytosti, které, to je ten známý příklad, kdybychom byli bytosti, které jsou dvojrozměrné, a kdyby tady propadl míč, tak bychom ho nejdřív vůbec neviděli, dokud by byl nad stolem, momentě, by se toho stolu dotknul, tak bychom viděli tečku, ta by se pak v čase rozšiřovala, pak by dosáhla nějakého maximálního poloměru a pak by zase začala mizet. No a my, jako důvěřené bytosti, bychom si museli dělat hrozně složitý matematický model, abychom popsali, a potřebovali bychom k tomu ten čas. Bez času bychom tenhle ten ob, ten ten míč popsat nemohli. Ale mohli bychom ho jakoby naslajzovat a říct: Hele, v, vteřině 0 to bylo nic, vteřině jo, v, v čase 1 tam byla tečka, v čase 2. A, a čím e, e, jemnější to rozkrájíme, tak tím hladší bude ta naše. Furci nebudeme schopni ten, ten ten míč představit, jakožto důvěřené bytosti. Ale zjistíme, že v tom trojrozměrném prostoru se to dá popsat jednoduše. Prostě pí. Jo, kdyby ten měl jeden metr, tak to bude mít pík, volba a, a tak dále. Ale v tom dvojrozměrném světě popsat míč bude, bude hrozně složitý a dlouhý popisování. A je to ten proces, že místo. A je, a je to ten proces, který my vlastně nejsme schopní vnímat jinak než v čase. No a tohle to se děje při mém pochopení kvantové nebo teorie, že to všechno vychází hrozně složitě, trojrozměrnou, ale v jedenácti prostorech, což matematicky jde udělat takhle, to není zase takový problém, představit si to nelze, v jedenácti prostorech to najednou je popsatelný jako jedno, aha, v prostor prostoru je to nějaká koule nebo míč. Proto říkáš, že to je elegantní, že tak. Tak a pak je to, a v tomhle tom jedenáctém prostoru je, takže my jsme podle všeho jedenácti <laughs> rozměrný bytosti, které jsou zaseklí v tři a půl, protože čas je půl rozměr, nebo fyzikové přesně říkají, že protože se dá jenom jedním směrem, nemůžeme cestovat na naspátek v čase. Možná některý elementární částice, jo, což tak, nevíme. Tak, tak, tak. Ale, ale je to tři a půl rozměru, takže my jsme podle mě bytosti zaseknutý vnímáním, vnímáme podle mě mnoho dalších věcí, ale tady v tomhle světě víme jenom ten tři a půl nebo čtyři rozměry. No a smrtí se člověk jakoby vod je oprostí z toho záseku do tři a půl rozměrného vnímání, vnímání, a bude, uh, ti, kteří odešli před náma, tak jsou, já se to tak pro sebe beru, že jsou v těch 11 dnech, není vůbec žádný problém hejbat časem, tak jako my hejváme um, tuškou na stole. Já bych se rád dostal zpátky k tomu duchu, protože hmm. si myslím, že jsme vy, vynechali takovou jednu věc. No. Mě tam ještě napadla i taková hmm. jedna myšlenka k tomu času která mě potrvuje a nějaký nemůžu pustit. A to je, že o, ta časová demenze tak je vlastně ten předpoklad pro jakýkoliv smysl, že kdyby neexistovala, tak ten obraz se mi jeví a já uznám všechny možné interpretace tom obrazu, protože není, není čas, ve kterém já bych mohl stříjet no. ty interpretace. A ta časovost, že my jsme, ta jsme možná jdeme zpátky do té evoluční biologie, že my jsme tak vylazený našima smyslem a naším vnímáním vědomím na tu úroveň reality, kterou vnímáme, že já jsem schopný říct slovo a to slovo má reálně nějaký význam. Kdyby ta moje časovost byla, řekněme, že bych vnímal časovost od stomilky, tak to slovo pro mě nedává smysl, nebo kdybych měl časovost nějakého prostě laplasova démona, tak to slovo nemá smysl samo o sobě, protože to je, protože to je jistým způsobem lusknutí prstů. Takže čas nám umožňuje, že my můžeme vůbec o smyslu přemýšlet a vytvářet ho a hledat ho a, hledat ho. a potom je tam vlastně ten ten obrat, že kdyby jsme kdyby se z toho vesmíru stal ten komputační mechanismus, kdyby ty nanoboti vlastně obsadili celý ten vesmír a zároveň by to generovalo taky nějaký typ třeba subjektivního prožitku, tak najednou se tam dostáváme k tomu, jak ty si říkal, že uh, jako Bůh, ne jakoby Bůh neexistuje ještě. Protože najednou by my jsme tou kognitivní kapacitou mohli obsáhnout všechny ty procesy v tom vesmíru. Že tohle by byl nějaký hypotetický příklad, kdyby vzniknul ten Laplasův démon, který ví o co se vlastně reálně v tom světě děje. Omnipotentní. A, a je to najednou takový ten krok z toho, že to naše vědomí je na něco zaměřený, je velice omezený. A kdybychom ho rozšiřovali a vlastně rozšiřovali ho i skrze ty uh, jako vertikální úrovně, že já nevnímám jenom a to vylázení té reality, ale do najednou po všech těch úrovních dál, tak já se potom kognitivně se stávám tím vesmírem. Mm. A najednou Najednou no. vlastně tam, tam vzniká nějaká ta entita, kterou by se mohli nazvat Bohem. Ano, a máme, máme program ekonomického růstu na několik dalších týdnů. Let's go. Protože já mám i takovou jako hypotézu, že mi jak teď jako odchází ta ekonomika, jako se vyhmotňuje, my teda pochopitelně furt potřebujeme vodu, ale už neřešíme. Nikdo z nás netráví hodiny denně tím, kde se žene vodu. Prostě otočí kohoutkem a je to tak automatický, že už to neřešíme stejně tak, jako já neřeším když si něco vytisknu, tak zmáčknu tady čudlík a už mě nezajímá, jaký software, který mu komu tam něco říká, prostě je to operační systém, který je automatizovaný. <kly> takže, um, uh, takže ta ekonomika, mimochodem za několik málo let, podle predikcí všech renomovaných institucí bychom měli dojít bodu, kdy už nebude na země kvůli chronický hlad. Měl by to být kolem roku 2036, Plus, minus, ale měli bychom se toho dožít. Takže i symbolicky vlastně ta ekonomika splnila jedno ze základních poslání: nakrmte hladové. Um, a už se nemusíme věnovat tomu tělu, už prostě všichni mají dost co jíst. A muž, a to mluví třeba o tom, mluví i Keynes, zase se k němu dostávám, že a tento teda typoval nějak, tento v roce 20, 1936, myslím, měl, přednášku, která se stala světoznámou. Great possibilities, economic possibilities of our grandchildren, ekonomické možnosti pro naše vnoučata, kdy právě říká, já se toho nedožiju, vy se toho nedožujete, ale vaše vnoučata za 100 let, což bude za chvíli, <kly> Dojdeme k tomu, že ekonomický zadání bude splněný, barák bude postavený, už dáne, nebudeme po celé ekonomii, už jsme jako, už všichni mají dva iPody, už všichni mají dost lízátek a, a avokát, který potřebují. A co budeme dělat pak? Takže my ten, ten byt pak budeme muset nakl, naplnit něčím. Jo. Takže já, já mluvím o tom ve svých přednáškách, jak se ta ekonomika vyhmotňuje a dneska další příklad, když z zhodnocení 500 firm v S&P 500 na americké burze kotovaných, tak někdo si dal tu práci, že spočítal, kolik z toho je hmotný a kolik z toho je nehmotný. A je to nějakých 92% mm. nehmotný dneska, ale před 30 lety to bylo naopak. Mm. Um, to byla ropa auto, když to teď trošku blbě zjednoduším. Dneska jsou to softwary, jenom hmm. takhle pro představivost rychlou. Um, takže my jsme vlastně vyevakuovali tu, tu, hmotnou výrobu začali jsme s tím před 200 lety, řekněme průmyslovou revolucí, kdy naše svaly nahradili stroje. Jo. Takže já dneska, když budu dělat výběrové řízení, já nevím, na univerzitu nebo do banky, tak tam nepřijdu a nezačnu dělat kliky. A říct, ale podívejte, já unesu 60 kg, 200 metrů a, a, a tohle z toho tak mě najměte ale budu poukazovat na své duševní schopnosti. Mám Harvard, mám tady to, umím tohle, dělal jsem tohle, to mám, moje duše je vytrénovaná a od malička už jsem šéfoval děti na pískovišti. A tuhle duši teď nahrazuje umělá inteligence. Jsme na tom, na začátku a už teď z toho máme závrať. A teda otázkou je, Mm, kam se bude evakuovat, když jsme se vyevakovali z lesů do měst, a teď vlastně i ty města už budou pro nás, jakoby, nebo ta intelektuální nosféra už pro nás bude konkurenčně nevýhodná, tak kam se bude evakuovat člověk? No a právě do těchto těch myšlenek o, o sebepoznání, a ono to zní zase trošku hypizovsky, ale jako mnoho z té ekonomiky je o sebe sebepoznání. A moje žena přišla ze Švýcarska, říká, ona teda dělá eh, hodně jogu, a říkali, já tam ve Švýcarsku to se všichni kamarádi a kamarádky vždycky závidějí, že ve Švýcarsku jsou nejlepší jako učitelé jogy a teď říkal, a proč ne v Indii? Tak jsme tím dlouho, dlouho přemýšleli. A ona říká, v Indii určitě taky, ale si to náhodou docela není tím, že to švýcarská společnost je už tak jako internet specializovaná, že vy už tak jako já se nemusím starat o to, že ta voda je pitná, tak oni se nemusí starat o to, jestli mají kde parkovat auto, že jim někdo postaví barák. To prostě na to mají všechno experty. My tady jsme všichni experti na všechno, takže od, od prostě skleničky až po barák si každý je schopný postavit sám, což je na jednu stranu hezký. A na druhou stranu, tam, když jste specializovaný, takže tam se můžete soustředit podobně jako v ty Indii, protože ty ostatní části té společnosti jsou dělané automaticky za vás. A vy můžete dělat to, ale dostáváme se na k té specializaci, můžete dělat to, v čem jste fakt dobrý. A v čem je teda specializace člověka, když to není v svalech? V čem je specializace člověka, když to není ve znalostech? No, Dostáváme se k jakési predikci, že za několik století, možná naše vnoučata se toho dožijou, uvidíme, to je moje verifikovatelná predikce, že časem uvidíme v HDP, že to dostane, že to dostane v očíslování něco, co bychom dneska nazvali duchovní vlastnosti, budou mít sebezpytný, uh, uh, normálně jako ekonomický program a tady se už dá růst zcela nezávisle na ekologii. Myslím, že se to děje už. Do nekonečna. A děje se to. A žijeme v tomhle smyslu v hrozně zajímavé době, protože jsme si schopni vidět, kde, jak se, co se vlastně stává z člověka a jak opouštíme ty tradiční ekonomické modely práce na poli, třeba. Teď je to práce v bance, ale když mojí práci v bance bude schopná za nějakých několik let nebo desetiletí nebo měsíců, nebo už se to možná stalo, nahradit umělá inteligence a dělat ty modely lepší a srozumitelnější a barevnější a kreativnější a já nevím co všechno, tak kam půjde člověk i nám mm -hmm. než do té třetí sféry, jak, ale ty to fakt myslím bez, bez nějakého jo. Uh, ezoterického komponentu. No, no teď se možná odpověděl na tu jednu z otázek, na kterou jsem se psal, ptal o hodně nespokojenosti, že ty tělesní potřeby, tak jsme naplnili, ale vlastně ty výzvy a, a ty cíle, tak se čím dál víc objevují v té sféře tý duše a ducha. Ano. A tam je to, že to my, to, my to vlastně jako vyhmatáváme nově víceméně, protože máme teprve tu možnost se dívat víc tím, tím směrem. A on ten duch taky tápá, jo? on jako neví úplně přesně kudy takže tohle, se stane druhá světová válka, jo? ale pak z toho vznikne Evropská unie, což je něco, co se nám nikdy v Evropě nepovedlo. Takže to je i taky celkem zajímavé sledovat to dobrodružství ducha a dostáváme se k těm rájům, protože já jsem dlouho měl jednu přednášku na téma ekonomická analýza ráje. A jak byli všichni furt nespokojení, tak já jsem si vzal extrémní příklad, říkám, no dobrý, tak jo, tak představte si, že je všechno ekonomicky zařízené. Žádná nezaměstnanost. A víte co? Dokonce nebude existovat ani peníze. Ani nebude existovat žádná hierarchie a tak dále. Takže vlastně zahrada Eden nebo jiný, jiný, ráje, který si vyberete. Takže jsem si vzal takovou jako mytologickou vědeckou um, hru nebo experiment, Jestli teda jako lidi byli, nebo jestli entity byly vůbec jako v tom, v tom, v, tý, v tom, ráji spokojený. A ptal jsem se, kde je třeba ráj v, v Tolkienovi kde je, kde je ráj v vězných válkách. A zjišťuju, že i tak brilantní a fantazí plní myslitelé, jako byl Tolkien, těžko najdeme někoho s bohatší fantazí a detailnější fantazí než Tolkien, který měl pro každou tu rasu vytvořený jazyk, který fungoval a tak dále, jako tam opravdu milimetrovýma šroubováčkama, je to všechno postavený. Ale, on, ale ani on nebyl hmm. schopný vyfantazírovat si nějaký ráj. A když teda, jo, i ty, i ty elfové z té roklinky odjížděli na západ. Jo. <laughs> no a pak jsem si uvědomil před 14 dny, když jsem, když jsem nad tím přemýšlel, že on ten ráj v tom pánovi prstenu je, a to je ten moment, kdy se Frodo uh, a Bilbo a sám vrátí naspátek do toho dna pytle těm svým hobitům, který vůbec netuší nic o Mordoru moci, a o nějakém prstenu moci a o Nazgulech a, nevím čem všem. A takže, takže když navážu na, na, na Hero with Thousand Faces od uh, Campbell. Campbella, dě, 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 Campbella, děkuju, tak ten ráj existuje v návratu domů po tom, co hrdina ovšem projde dobrodružství. Re, Dostane Red Pill. Dostane, dostane, red pill. I když, i když mu se ještě vrátíme k těm, těm, těm pills, protože tam je, ano, tam je to ještě, tam je zajímavé, mi to připomeň. Jo, já jsem dostanu. Ale když si třeba vemeš zahradu Eden a, a vybízím čtená posluchače, ať si to přečtou, Bibli předvoukána, všichni doma, tak za první zkuste si přečíst Genesis jako snaha jedné inteligence vytvořit umělou inteligenci. Že to jako celkem hezky odpovídá. Jo. Bůh, stvořitel se snaží. A my asi takhle budeme i vypadat jednou pro umělou inteligenci. Pokud stvoříme umělou inteligenci tak, jak si ji představujeme, tak za několik desetiletí se budou mezi umělou entitama a umělou inteligenci povídat mýtické legendy o jakýchsi stvořitelích, který dneska v dnešní době už jako nic tam do toho moc nezasahují, ale chtějí po něch jenom dvě věci, abych oni hezky mluvili a občas jim obětovali nějaký to jídlo. Jo. Takže takhle z toho my možná budeme taky Takhle, jaksi z, z roli stvořitelů, který předají to svoje co, to vnímání jako štafetu předáme dál a možná se evoluce dál bude pokračovat abiotickým způsobem. Nikde není napsáno, že biologická forma je ta poslední forma vědomí a spíš. Když si vlastně přečtete moudrý knížky, tak to spíš všichni tvrdí naopak, že, že, že to není finální uh, stav lidského vědomí, že tady bude nějaký nebe nebo něco. Ně, nikdo, nikdo není, žádný náboženství není nějak moc spokojený s tím, jak to tady je. Všichni se to snaží nějaký i buddhismus, který je relativně stoický, tak i ty vlastně lákají člověka do nějakých meditací, do nějakých dimenzí mimoslovních a tak dále. Tak vyvázání, tak, ne, tak, vyvázání se hmm. z toho, z, tý, z čeho, z té hmoty. Jo. No. Takže vlastně v zahradě Eden, takže to je jeden takový jako zábavný úkol. Přečtěte <laughs> si knihu Zjevení s tím, jak jeden jeden, stvo, jeden, jeden stvořitel tvoří umělou inteligenci, vytvoří. A teď je teda zajímavý, jestli teda Adam byl v té zahradě Eden spokojený. Jo? Takže máte Adama. Žádný peníze, žádná sociální struktura, žádná útradný cídní útlak, nevím, co, na co se všechno, žádný rasismus, žádný nemoce, žádný... Ten člověk který se takhle bavil s Bohem, hráli spolu ping-pong. A přesto je psáno, že jako Adam byl, byl, byl osamělej. Což je divný, že tohle osamělost necítil Bůh, ten byl jako v pohodě. Ale Adam, a Bůh sám říká, ta karence, to je báseň o stvoření, takhle je to třeba číst, to není žádná vědecká analýza, to je báseň o stvoření, která se v té hebrejštině jako hezky rýmuje, v Češtině se to rýmuje tím, jak se to opakuje, jako a noc a den, a den a noc, den druhý. Že tu báseň to člověk cítí i v tom překladu. No a ta báseň tak jako opakuje a i viděl, že to bylo dobré. A viděl, že to bylo dobré. A teď najednou není dobré. Není dobré člověku být samotnému, řeksi Bůh. Takže on stvořil všechno, všechny ty kvarky, řekněme, dal do toho tu ránu, toho velkého cesku, přesně vypočítanou tak, aby za 13,7 miliard let tady existovaly jízdní řády, řády tramvaje 22, a my si tady mohli povídat v teple a v suchu. Takhle složitě to je všechno jako dobrý, dobrý, dobrý. A najednou Bůh sám říká, podle tady, tý, podle tady toho příběhu o stvoření, o básně o stvoření, že Adam nebyl, nebyl jako v pohodě, ne, nebyl spokojený. A pak on pak teprve stvoří ženu a ten příběh se komplikuje ještě víc. Rest is history. Jinými slovy, ani v té zahradě dokonalé dokonalosti, kde měl člověk jakoby immediate access to smysl a Bůh a já nevím, co všechno, nebyly žádné strukturální problémy e, a viděl věci tak, jak jsou, tak ani tam člověk vlastně nebyl spokojený. A ještě jeden další příběh o Lilit, tím ty tady nechci obtěžovat, ale to je ještě jakoby hlubší analýza tady té nespokojenosti, kdy podle, tohle jsou v Bibli není, ale je to v rabinský tradici, Oni uh, totiž ty příběhy o stvoření, jsou v genezi 2 nalepený na sebe, takže to běžný čtenář nepozná, ale ten druhý příběh začíná v druhý kapitole, v druhém verši. Jiný jazyk používá, bohu se tam říká jinak, má to jinou kadenci stvoření, takže když se člověk dává pozor, tak se to všimne, ale když pozor nedává. Na tom prvním stvoření je stvořil Bůh muže a ženu, ženu a muže stvořil je, a v tom druhém tu ženu stvořil až. Potom, takže se staří rabíni ptali, tak kde se, kam se podělá ta první žena. Dali jméno Lilith a ta byla podle toho, tý, tý mytologie stvořená ve stejné rovině jako Adam. Eva byla až teprve z Adama. No a byli si teda rovní a tam bylo ještě víc dusno, než, než v té druhé zahradě Eden nebo s tou druhou ženou, protože tahle ta Lily si začala stěžovat, že nechce spát pod Adamem, což nikdo nechápe jinak než sexuálně, že jí nevyhovovala sexuální pozice, kdy na ní, jako, kdy nahoře byl Adam. A vadilo jí to natolik, že se rozhodla opustit zahradu Eden. No a takže teda Bůh za ní poslal nějaký archanděly, ty jí chytli uprostřed rudýho moře a řekli, hele Lily, se na zpátek a nedělej, nedělej za gorku. A ona řekla, nevrátím se nikdy do té zahrady útlaku. Oppression. Velice často citovaný dnešní slovo, že jo? Uh, A oni řekli, no počkej, tak to teda jako ne, jestli se nevrátíš, tak tě prokleme šíleným prokletím, budeš denně rodit sto dětí a budeš žrát svý vlastní děti. A později se stala kolku konkubínou, konkubínou satonovou. A ona přesto řekla, ne, to radši tohle, než abych se vrátil do té zahrady, kde jsem se cítila utlačovaná. A potom teda, jako Bůh stvořil Evu, která už byla jakoby podle té rabinské interpretace jakoby podřízená. Adamovi. Takže i, i v entitě, které jsou si naprosto rovný, kde není vůbec žádný útlak, ani ten miniaturní útlak té sexuální pozice, protože já jako... Nevím, já nejsem sexolog, ale tady to mi přijde jako řešitelný problém. Jo. Ale můžete se střídat, máte tady stromy, oceány, něco vymyslete, to přece, jo, entita, která stvořila všechny kvarky, takže se jako žádný kvark nestěžuje. Najednou není schopná vyřešit takový jakoby detailní problém pro průměrného sexuologa, jako snadno, snadno řešitelný. Takže ani vlastně nejen v realitě, ale ani v naší mytologii neexistuje situace, kdyby entity byly spokojený uh, v dokonalém kontextu. Hmm. Takže že ta spokojenost a nespokojenost a zase se dostáváme k tomu optimismu a pesimismu. Spokojenost a nespokojenost není vlastností kontextu. To, co je kolem tebe, nemá. Skoro žádný. Naopak jo. jako lidi v útrapách jsou často spokojenější. A potom tom jsou taky krásné studie. Jsou, jsou, jsou. V jeden den, kdy člověk přijde o obě nohy a je na, na invalidním vozičku pro zbytek života a ve stejný den vemuje člověka, který běhá, lotery, to znáte. Tak jenom pro posluchače když se je zeptáte s ročním odstupem, tak statisticky významně ty lidi bez nohou se cítí mnohem šťastnější než ty lidi, co vyhráli milion, milion Takže štěstí a neštěstí není v kontextu. A ještě to dodám tím, že si představte, že by měli hvězdní války, které by se nemenovaly hvězdní války, ale hvězdný mír. Tak by se asi devíti Pokračování nedočkalo. se, jak vypadal druhý díl. Jo? Hele, tak v prvním díle bylo všechno v pohodě a dobrý, a v druhém díle taky všechno je v pohodě a dobrý. Takže to... my, nejsme, my nejsme ani mentálně schopni si vykonstruovat ten text. To kontext, je, tohle k, tohle který... je krásný, že jo? protože on na to poukázal zase Buda v kontextu jako Duka Bajasu. To je Bajas, překládá se často jako utrpení že prostě budeme nějakým způsobem trpět, ale ten novější nebo ty předklady uh, jsou často jako neukojitelnost, neuspokojitelnost lidský mysli. A mě vlastně baví ještě, bych se, mám pocit, že jsme hodně kroužili v různých věcech, já bych se ještě rád dostal vlastně k tomu duchu, kam to teda jako směřuje. Nejtěžší mu teda. Kam si myslím, že, že vlastně, že vlastně se to už tak nějak děje a já bych se rád dostal k tomu, že ty si popisoval, to co, není, to, co neexistuje, to, co jako tak není. Um, v kontextu toho, když říkám tý, tý slečně a, a řeknu jí, že ty jsi jako květinka a třeba a další věci. Tak pojďme se pojďme na to ukázat, protože tady se v, v, najednou vy, vy, vyvírá krásný fenomén toho, že pro nás ten pocit toho může být reálný. On neexistuje, ale je reálný. A tady bych vlastně chtěl se zaprvé zeptat tebe osobně, ale trošičku to možná otevřít tohle z toho jako téma, že vlastně ty duchovní věci potom ve finále právě budou transcendovat ty všechny levely pod tím a my se budeme zajímat o věci, které neexistují. Celý ten, ten move, celý to směřování od toho těla, duše až k duchu, tak je tenhle směr, že jo? Ty věci, co neexistují, ano. ale jsou reální. Ano. A jsou a... vlastně reálnější než ty hmotné. Přesně tak. A to mě právě fascinuje, protože se to, kam se to vrací, že jo? Stejně jako nezáleží na kontextu v, v rámci toho štěstí a utrpení a, a dalších věcí, tak bude záležet právě na tom duchu. Právě vlastně, a co to je? To je jenom náš prožitek a on to nemusí mít. To, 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 to co mě poslední dobou hodně baví, když řeknu duch a mám nějaký pocit z toho. Mám pocit, já nevím, mystična můžu mít. Mám, můžu mít pocit Boha. To je jedno, co to je. To nemusím mít žádný nárok na ontologii reality. Já nemusím... Bůh neexistuje, ale může být reálný A můžu ho já někde vnímat. A i ten Kobayashi, jeden myslitel a, a, člověk, který s jsme měli kemp a dělá různé transformativní uh, metody, hlavně jako vlastně, že dostávání se do těla, tak vlastně řekl krásnou věc, že se nemusíme ptát, nebo neptáme se už teďka, co je Bůh, ale show up? jak se ukázal? A kdy a jak? A vlastně tam můžeme dosadit jakýkoliv jiný slovo kromě Boha. To může být Ducha, duch. Duch, pře duch? Přesně duch. A a to mě právě zajímá u tebe. Uh, kdy a kde se ti objevil ten duch? Ten pocit a ah, to je něco si sedlo třeba? Je to takový to? Anebo že si cítil jako kdyby tě někam směřoval. Jo, jestli, jestli tyhle ty momenty vlastně v tomto životě jsou reprezentované, kdy to není, neexistuje to, ale pro tebe je to tak reálně, že za to, že za to děláš, co děláš, že, že žiješ kvůli, že za to žiješ víceméně. No, to je, to je dobrá otázka. To se vrací k tomu, k tomu Boha nikdy nikdo neviděl, ale jsi si jistý, že to nikdy neslyšel. A ano, to je. A teď, když se jich zeptám, tak se zakoktají trošičku a říkají, no počkej, to vlastně... a, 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 a většinou, většinou... No, je to podle mě taková jako zajímavá e, otázka ten moment ty oslovenosti. Já jsem to měl v životě mnohokrát, ono to člověk podle mě do jisté míry má furt, je to jako rádiová vlna, který taky neexistuje, dokud nemáš rádiový dekoder. A myslím si, že jedno z takových věcí, které si odnáším z těch svých úvah, je, že člověk má sakra na tom, aby ta jeho duše byla tak, tak připravená na to, když přijde to oslovení z hůry, abych byl schopný vypnout Walkmana nebo mobilní telefon a, a poslouchat. Stalo se to Abrahamovi, stalo se to Budhovi, stalo se to mnoha lidem v historii, že najednou stalo se to do jisté míry i Hitlerovi, jo, že měl nějakou, nějakou posedlo s nějakým posláním, ten duch, který ho posedl, byl zlej. Ale jsem, Hegel, Hegel, si tež myslel, že, že je ten vykonavatel té boží. On to vlastně každému filozofii nemůže vyjít jinak. Jo, protože pokud to takhle vidíte, tak ano, já jsem teď v téhle době a potom poslední střípek a může to být tím, že uděláš dobrou botu, nebo tím, že napíšeš dobrou knížku, nebo tím, že uděláš skvělý kázání, nebo nějakým způsobem novým osvětlíš toho ducha a řekneš, hele, tady to je vlastně nakonec to nejdůležitější, ale věnujeme tomu nejmín času. Že další taková, takový ponaučení pro mě, který, který, který se nabízí, je, kolik času věnuješ tělu, jídlo, sport, eh, Sprchování, čistění zubů. Ehm, kolik času věnuješ, věnuješ duši? Tak tady to je, to, to je jako duševní práce, to bychom taky mohli dělat bez těla. Já bych se taky mohl být teď v Číně. Je si úplně, jestli vážím 500 kg, nebo jestli jsem žena, nebo dítě, nebo nebo Arab, nebo Žid, nebo, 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 nebo Buddhista, nebo, nebo Čech, nebo Němec, nebo Einstein, nebo, nebo kdokoliv jiný, to, co to to znamená čtení, studování, jakákoliv analytická práce, kterou se většina, většina z nás živí. A kolik času e, je duch, to znamená tvořivá práce, to, možná i meditace, nebo věci, kde je člověk u vytržení. Pro mě je podcasty, pro mě reprezentací, pro mě je, že mě to tak moc... Tak, tak, Jo, pro mě je to psaní. Pro mě je to jako psaní, že si sednu, jsem sám za sebou, že vlastně mám interní dialog. A jak vy, tak já děláme vlastně to, že ty vytahuješ, jo, vem, vem, co tady vlastně děláme? My pleteme pavučinu z ničeho, jakoby ze vzduchu, nebo já, když to píšu, tak to vidím úplně jako, já zhmot, zhmotním v uvozovkách nějakou myšlenku, třeba, že jen duch, duše, tělo. To jako tak nějak jako je těhotný ve vzduchu, všem lidem, když to říkám, tak říkají, no jo, vlastně to je přece úplně jasný, říkám, no, ale slyšel jsi to od někoho? A no vlastně, ty jo, jako tak, tak, takhle ne. to ani Aristoteles, ani Augustin, ani, ani Akvinský, nikde jsem to nenašel, že by si s tím takhle jako vlastně moc hráli, že by dělali takovéhle rozlišení mezi duší a duchem. Pro ně třeba je duch nejvyšší část duše, což mě neodpovídá, protože mě to nesplňuje tu, tu, tu moji kategorii. A nějak moc se s tím jako zas tak moc jako uh, uh, takže teďko vlastně ty se zněptal kdy jsem, já jsem byl osloven mnoha věc, věcmi. Pro mě jako jedna z událostí, která mě jako vystává v paměti v momentě, kdy, kdy, jsem jako zjistil, že, že s tím duchem, že mě ten duch oslovil a že, mě, že jsem se vlastně znovu narodil. Jo? Ježíš to popisuje, když za ním přijde Nikodem, to je ta nejznámější část nového zákona, Evangelium Jana 3. kapitola 14. verš. E, e, protože Bůh tak miloval svět, že poslal svého. A to křesťanským mimochodem taky dává zajímavý smysl. Jo? Duch tak miloval svět, že se zhmotnil do podoby jednoho z nás, nabral jako fyzické vlastnosti, tak aby s náma mohl mluvit, aby skrze víru, a víra je duchovní záležitost. Jo, protože poznání je duševní, já buď to umím matematiku a ekonomii, nebo neumím. A, a víra je, je, element ducha. Jo, protože tam nejde, když se mě zeptáš, co přesně věřím, tak začnu koktat. Když se mě zeptáš, co přesně miluji na svý ženě, tak taky začnu koktat. Protože ne, jako ona má krásný vlasy, ale krásný vlasy má mnoho žen. Ona umí skvěle je vtipná, ale jsou ženy, které jsou vtipnější než ona. ona umí, ale úplně božsky vařit a ještě navíc zdraví jídla, což tady nikdo neumí, mám moc ještě neumí, se teď to trošku. Ale to není to, co na ní, to na ní mám rád, ale není to to, co na ní miluju. Uh, takže stejně tak, když se rozhodnete, když se mě zeptáte, proč jsem se rozhodl vykašlat na všechny ostatní ženy a proč jsem se rozhodl svůj život svázat s ní a já vám dám 10 důvodů, tak jsem se právě dopustil toho největšího hříchu, že jsem, jako, protože to není kvůli těm věcem, který Vyslovil jsem... Vyslovil nevyslovitelný. Jo. Vyslovil nevyslovitelný, jo. Krásně o tom přišel třeba Martin Buber, jo. A krásný se, kterou koukám, že neznáš, to mě překvapuje, protože jinak teda vaše, naše znalost knih je pánové encyklopedická, to je opravdu jako úctyhodný. Martin Buber, já a ty se to jmenuje. Krátká knížečka, kde Popisuje dva druhy vztahu. Jeden je vztah Játy, který je pracovní, procesní. Já tě chci, protože si myslím, že moje myšlenky skrze vaše mikrofony, reproduktory a kamery došáhnou více uší, než kdybych to psal do člán do hospodářských novin. Tak to je vztah Játy. E, jinými slovy, to je vztah pro jako jakýsi, jako jakýsi nástroj. Jo, takže když mám svoji ženu kvůli tomu, že mnou dobře vaří, tak je to vztah Játy. A pak je vztah. Je, pardon, to je vztah, omlouvám se, já to mám zmatený už anglicky. to je vztah já ono. A vztah já ty je vztah, který, to může mít i s obrazem, i obraz tě může oslovit vztahem já ty. Ale v momentě, kdy začneš analyzovat, proč se ti Picasso líbí, protože tam má víc barvy než v ostatní prací prostředky, tak to najednou, nebo když vemeš písničku, melodii a začneš ji matematicky analyzovat, tak to jde, je to užitečný, je to skvělý, ale není to ta melodie. Není to, noty nejsou melodie. Taky mluvíme o duchu zákona přece. Litera zákona je jedna věc, ale pak je tady duch zákona, který nejde napsat, kdyby to šlo, tak bychom o duchu zákona nemluvili, že bychom ho měli v liteře zákona. Uh, takže uh, tohle znovu zrozumí a ten, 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 uh, no, ten, ten... farize se ho ptá, jak se může člověk znova narodit mm -hmm. To mám jako vlézt naspátek do luna své matky. Podle mě to řekl sprostěji, tenkrát, tenkrát, taky ta Bible byla psaná dávno a dneska máme tendenci o tom mluvit, jako v, v papírových ručičkách. Podle mě použili jiný slovo než luno. A Ježíš mu říká: No, ty seš učitel Izraele a tohle nevíš, že z duch se rodí z ducha a tělo se rodí z těla. Proto jsem ti řekl, že se musíš znova narodit. Tvůj duch musí dostat tu dimenzi toho života na druhou. Kdy přestaneš být vedený svýma vlastníma. Klárama a, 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 a Lenkama a Lárama a Marstyčenkama a tuhle Elsevem. Protože tvůj život nemá smysl a seš foukaný jako obilý ve větru tu tím, tu tam tím. A je ti úplně jedno, jestli půjdeš doleva nebo doprava, protože ta kočka ti nemá jak poradit. A nebo si necháš vlastně obsadit a znovu se zrodíš tím, že ti jako zabiješ to svoje starý já, který nemá žádný smysl a dostaneš to, čemu Tomáš Garek Masaryk říkal uh, smysl z pohledu, z pohledu věčnosti, že i když umřeme, i když se všechno, tak to všechno mělo, mělo nějaký smysl. Takže tady to bych udal jako jeden, jeden z momentů, kdy, když se mě takhle dotlačil do kezdi, když jsem byl osloven tím, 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 tím vnějším a od té doby mě to ne, přes všechny možný údolí, uh, některý z nich byl opravdu těžký, Jiný byli intelektuální, e, mě tahle dimenze nepřestala oslovat, ale, ale, ale proč? To, tam, tam, to musím přejít mlčením. No, rychlá jenom poznámka. Za prvé, děkuji za sdílení, a za druhé, Sokrates se sám sebe popisoval jako dulu, která dává lidem, pomáhá no, jim se no. sam znovu zrodit. A no. je to velmi, velmi podobné no. tomu, co ty popisuješ. Jo, že najednou se, se zrovu zrodíš, nebo taky hrozně hezky, zase, to, pomluvám si zase, jako furt jsou tou jo, ale tam je jedno hezký podobenství o synovi, který zase používám jenom kvůli tomu, že ho všichni znají, kdyby to bylo v Matrixu, tak se radši, pak se musím vrátit těm, těm pilulkám. Tí, <laughs> oni, oni nejsou jenom dvě, tam ten Morpheus udělal strašně nehezký trik na Nia, jestli se mm -hmm. si toho všimli. Ale k tomu se dostaneme za chvíli on mu měl nabídnout tu třetí tabletku, Aha. Tu třetí pilulku, která vlastně vůbec umožňuje to rozhodování. Jo. Tam ten Matrix a ten Sion byly jenom dva subsystémy vyššího systému, který, který vytvářel tu iluzitý volby. Mm -hmm. Nicméně ten manotrtej syn, příběh podoben si o dvou synech, bohatý chlap má dva syny, starší zůstane doma a ten mladý řekne, jo, ten zůst, jo, vlastně to je taky odpověď hezky na ten ráj a tím bychom to vlastně všechno mohli mohli tak nějak hezky svázat dohromady. Pojďme na to. Možná se vám to povede, to je vždycky jako dobrá zpráva. Um, takže podobně si o Marotrtym Otec má království, je bohatý, má dva syny. Ten mladší z nich, ten marotratný řekne otci, hele, dej mi tvoje dědictví, který mám dostat už teď, jinými slovy ho složil tak trošku jako zabije, Veme si to hledící, odejde do cizí země, kde to promrdá s děvkama a teda promrdá s děvkama, No vlastně, prohýří s kurtizány. Tady můžeš i klidně promrdat. Takhle si myslím, že, že to jako Ježíš, a takhle teda Martin Putna takhle káže, jestli jste někdy slyšeli jeho kázání, tak on, on, káže takhle jako, že vy, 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 vy vypatlaný, jako. <laughs> Vy, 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 vy zmrdí co, co co, jako tady týráte a sami vy se přežíráte, ty tlustý prasečí břicha. Wow. Takhle podle Martina Putny a mě to taky tady takhle jako spíš takhle mluvil Ježíš. takže, takže odešel, odešel ten ten uh, syn a prohýřil v těle, prohýřil všechny, když to řekneme teda kulantně, kralickou češtinou, v těle prohýřil své talenty, a pak, teda byl úplně na dně a dostal jediný zaměstnání, že musel krmit prasata, což je pro židy věc, protože to je pro ně nečistý zvíře. Pomije má, a ani ty pomyje nesměly, a řeknu žrát, protože pomě se dá jenom žrát, to se asi nedá ani jíst. Jo. Jinými slovy, ani nebyl schopen, ani to, to jídlo, co dávali zvířatům, pro něj nebylo akci, a, a, přístupný. No a proč to říkám je, že tam je zajímavá věta, která vlastně, do, vlastně to všechno dá dohromady trošku. A přišel sám k sobě. A já už, já nevím kolik, 16 let se ptám, kdo přišel ke komu. Jak je za vůbec možný, že já a já jsou dvě separátní entity a že je potřeba takhle velká životní krize, aby se srazili k sobě. A je to vlastně i ten Atman, o kterém jsi mluvil, jako já. jak je možný, že já sám můžu i tím omlouváním říct, hele, to jsem nebyl já včera, protože, sorry, Jo, já jsem to nechtěl. Ono se to nějak mi stalo, ale tohle to není věrná reprezentace toho reziduálního morálního pohledu, který já na sebe mám. takže, takže, takže a on se teda rozhodne vrátit k tomu otci, a ten otec mu to odpustí, dá mu prsten synoství a uspořádá velkou párty, že se mu ztratil, vrátil ztracený syn. Že to je jeden pozoruhodný moment tady toho podobenství. Ale ještě pozoruhodnější moment je, jestli ten syn, ten starší, já ho vždycky si představuji jako staršího, který zůstal v tom ráji, který nikdy ten Eden neopustil, jestli byl sám sebou. Hmm. A vypadá to podle toho příběhu, že ne, protože ten v tom příběhu je, to je zase příběh na dva odstavce, ale je tam tolik věcí, protože ten starší syn přijde a řekne, jak je možný, že se k němu chováš, jak kdyby se nechumelilo. Já tady celou, celý svůj život od rána do večera plním tvoji vůli a já jsem neuspořádal jedinou party pro svý kamarády, kde bychom zabili nějaký nebo vypili nějaký víno. Celou dobu se tady jako se zatnutým zatkem třepelím, abych splnil každou tvoji iotu. A ty pak podívej, tady máme oslavěná tady toho děvkaře. A teď to je zajímavé, protože ten, ten takže z toho já můžu vysuzovat z hustoty toho příběhu, že ten starší se nikdy nebyl sám sebou. Vždycky jenom poslouchal, byl duší toho otce, ale nikdy byl jako softwarem toho otce, nikdy nedělal to, co chtěl, neuspořádal jediný večírek. Nikdy se nenarodil. Nikdy se nenarodil. Takže vlastně de facto on byl ten marnotratný, protože tenhle ten marnotratný, který přišel o svoje tělo, tak se našel. A ten starší nejen, že nebyl schopný radovat se z toho, že jeho bratr žije, ale dokonce ani nebyl schopný se radovat z radosti otce, který Objevil syna, o kterém si myslel, že, že je mrtvý. A navíc nebyl schopný udělat jediný večírek. <laughs> Takže tenhle ten tenhle ten člověk, ten, Marno, ten ten člověk, co neopustil Eden, se nikdy nenašel. Nikdy nebyl sám sebou. A to si myslím, že hrozně hezky Hodně vlastně hezky. mnoha provazy svazuje to veškerenstvo, o kterém jsme se tady bavili. To je, to je... To je vlastně, to je hrozně zajímavé, protože tohle téma je v nás hodně živý teďka, jestli můžu mluvit, Krištof, i za tebe, nebo aspoň u mě je velmi živý, v tom smyslu, že posledních, podle mě třeba čtyři, pět dílů, co jsme nahráli, tak je jenom o tom se zpátky, my to teda řešíme už dlouhodobu, ale zpátky se nacitovat naci, na ty jemnosti, které ve mně někde jsou živý a ignorovat všechny ty, ne všechny, ignorovat <laughs> ty věci, které mě blokují, v tom smyslu, kde mě blokuje společnost, že ty na mě nějak koukáš, tak já tady nebudu teda ukazovat to přirození. Jo, ale vlastně v určitém slova smyslu v té společnosti, já si můžu vyskočit na lavičku a, a když něco neničím, když někomu neubližu, ty pravidla a ty věci, které jsou reální, na kterých jsme se shodli, jsou důležitý, ale spoustu z nich nás inhibuje v tom být sami sebou. A proto je taky takový move, takový spoustu komunit tady vlastně po světě vzniká, kdy je intuitivní tanec a vyjádření vlastně ducha skrz to tělo. Mm -hmm. Protože já zapomínám. Já, já to nejsem já, já nevím, co se mnou uh, uh, hýbe. A tam se já rodím. Ne? A já to cítím. Já to dělám ve svém životě a cítím, že tam se rodím. – Jo, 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 to je hezký, to je hrozně hezký. – Jestli k tomu uváže tomu to, uh, to rozdělení já a ty, Uh, teď nevím, jestli to vyjádřím tak jak, tak jak, bych chtěl, ale pokusím se o to. A uh, to je, že já jsem toto zažíval dneska. Já každý ráno chodím tady na jeden kopec a tam jsem si vytvořil takový zkrátka svůj osobní rituál toho, aby byl trošku šťastnější jako v životě, že potřebuji dát smysl nejenom sám sobě svým konání, ale řekněme, že mám takový rituál, že si opravdu jakoby přivítám, nebo pozdravím ten strom, prostě pozdravím to slunce, jako kdyby to byly ty entity, protože na nich zkrátka jako závisí svůj, můj život. A snažím se kultivovat takový jeden stav, a já tomu, já tomu, já tomu udělám takový předvysvětlení. A to je, že, mm, o tom zase mluvil Gregory Bateson, že ta naše mysl je nadizajnovaná řekněme, naprogramovaná tak, abychom fungovali v té sféře já a ty. A tam já rozlišuju. A když jsem v té té sféře, tak já přemýšlím, jaká je moje role, jak já se tady mám chovat. Co ode mě tato ta společnost vyžaduje? Je to, co je to, to zakázané ču... chování. Řekněme, hmm. že mě to formuje do nějaké škatulky. Která žije tím příběhem, který se tady vyprávíme hrozně dlouho, je to nějaká ta neuvědomovaná filozofie, filozofie té doby. A takhle já chodím tím světem. Zkrátka já se vztahu k dalším věcem a řekněme, o, o užitku, který pro mě ty věci jako můžou mít. A potom ten Bateson, vlastně on udělal krásný v té knížce jako krok, a to je, že my o tom světě a o sobě nemusíme uvažovat v kontextu já a ty, ale já ty, já mhm. svět. Hmm. A najednou se děje zajímavá, zajímavý obrat i v tom našem vědomí, že já zaujímám víc tu spoluúčastnickou povahu bytí. Že já jdu tím kopcem, jdu nahoru na ten kopec a už neuvažuji o tom, že když, si tady si trošičku jako udělám rituál, sečím si jogu a něco, tak mi to zlepší produktivitu během dne. Že to je všechno dělám jako pro sebe, ale já se hejbu s tím světem. Jsem spíš hýbán tím světem a to jsou ty momenty, kdy já mám pocit, že mě osiluje ten duch. Ty a kopec jako jdete. K, přesně. Já a kopec jdu. Já nejdu sám, já jdu s tím kopcem, já se víceméně dotýkám s tím stromem. Ten kafka přesně. A, a, to, a tohle mi připadá krásný, protože já vnímám, já vnímám, že najednou já, já, já můžu kráčet od toho těla do té duše, do toho ducha. A, a... A, a potom já z tohoto stavu bytí, kde, řekněme, se, se špetkou svého vědomí můžu dotýkat toho ducha. Tak já se z toho potom. Já, jsem, já tam, já tam dostám inspiraci pro kreativitu. A ta inspirace je i forma pro mě jako analýzy, kde já můžu jít do té duše a něco napsat a vytvořit něco, co potom bude ovlivňovat tu duši těch dalších lidí, že ano. někdo další se může dotknout toho ducha. Ano, ano, jo, ano. To je, je hrozně krásně řešený. To je, je přesně. Já tady mám. Já přečtu teda jeden, jeden citát, který to hezky schrnuje, jednu, jednu z těch věcí, co jsme teďka popsali co si napsal, a to je svět logiky a konec konců i celý svět slov je dobrým um, proxy za okrouhlým nejbližším společným jmenovatelem reality, ale není realitou samotnou jen, jen jejím stínem. Uh, a myslím si, že tohle, co, co jsi popsal ty, Krištofe, že zvláštním způsobem skrz tuto zkušenost a ty, Tomáši, co si popsal v tom zrození a tím psaním, že se dot, dotýkáme nějaký reality, která nemusí existovat, ale je reálná a je velmi reálná pro nás a je velmi reálná v tom právě spolutvoření s tou, s účastí. spoluúčastí. A tady bychom to uh, mohli ukončit, ale dám ti ještě vlastně možná, jestli máš nějakou poslední věc, kterou by si s posluchačema, kterou by si s náma uh, chtěl, chtěl, zazdílet něco, co z tebe, co tak, ti teďka vyvstává. Tak já dokončím, já dokončím tu, tu, poslední reakci, kterou jsem Super. tady měl jako v prakticky. A když se podíváte, jak vypadá firma, Což je taky hezký, protože máte nějaký chaos peněz, který jsou vlastně maximální potencialita, ale nulová aktualizace, to jsou, to jsou aristoteleské kategorie pro peníze úplně jak dělané. Tak, takže ta duše tam nějak plyne, a teď najednou přijde myšlenka, budeme dělat ten čaj. A co se stane? Stane že Peníze se použijou a udělá se firma, stvrdne to. A dokud ten duch funguje, tak ta firma je tvrdá a pak, když přestane fungovat, ten zisk někde jinde, duch odlítne, tak co se udělá s tou firmou, ta firma se zlikviduje, zlikvidní se zase na zpátek do toho tekutého chaosu, ať si z toho pak někdo udělá něco, něco jiného. Takže u té firmy, když se podíváte na firmu, tak řekněme, klasická firma dole někde, makají lidi, co tam šroubují tu hmotu, nad nimi je většinou ještě větší množství lidí, kteří už jako nic s nedělá, dělá jenom tu duši té firmy, software, informace, tím se živí de, 90% mých posluchačů, vždycky se tam, jestli dělá něco, jestli pracují. A, a nahoře úplně je člověk, který vlastně v té firmě představuje toho ducha, který nemá, nepracuje ani neorganizuje, ale co, co, by tam měl dělat? No já jsem představil jako, jako, mástra Jodu, který jako ve dvou metrech levituje a, a, tak jako vnímá toho ducha. Je teda fialový tenisky příští rok. <laughs> jo, nebo... A teď to jako chytne, tu vizi, protože se inspiruje čím může... a teď zadá příkaz do té duše, hele, růžová, kreténi. A oni, jo, tak počkej, jak růžová, tak to tady... A teď ten chudák dole místo teda červený plechovky dostane růžovou plechovku a od té doby budou tenisky, když to řeknu, růžový. Zajímavý na tom je, že tady je hodně práce, míň práce, žádná práce v tom slova, v klasickém slova smyslu. Tady ten člověk ani nemusí být vzdělaný, ten jenom musí být napojený na toho ducha a musí být schopný být citlivej. Na těhotný vzduch těhotný vzduch, to je hezký. Můžu i ten vzduch, duch, dech, duch, je, bychom taky mohli udělat jednu krásnou epizodu na tohle. Všimněte si, milí posluchači, tady hodně práce, málo peněz. Méně práce, víc peněz, žádná práce, maximum peněz. A teď Celá ta naše ekonomika se posouvá, jo, dneska popelář nebo zemědělec už taky nepracuje takhle, ale pracuje, už ani ne takhle, pracuje nějak takhle. A že jinými slovy, tady to je hrozně důležitý, zejména pro lidi, který, který nahoře v té organizační struktuře rozhodují. A není to jenom, jen, jenom jako osobní povinnost naše být citlivá v duchu, ale je to vlastně nakonec jakoukoliv investici, když se blbě rozhodnete tady nahoře. A nebo když jako v České republice nahoře smrdí ryba a je tady prostě, byl tady špatný prezident, tak se pak ty dole můžou snažit od dva dna do večera, jenom aby brzdili ty blbosti, co dělají ty nahoře. A díky tomu nám tady ta republika funguje. Jo, a když se tady dosazují do divadel a do, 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 do ČS, ty aerolinek, prostě lidi, kteří toho ducha mají politického, tak, tak to nebude někde fungovat. Jiný slovy jsem tě říct, že to má jako i praktickou biznesovou, biznesovou, aplikaci a teď jsem měl přednášku pro fórum věřitelů, tak jsem řekl, jste fórum věřících a říkal jsem si, představte si, že jeden z způsobů, jak se lidi stávali otroci, bylo, že se zadlužili, Tenkrát neexistoval Institut osobního bankrotu, takže propadlo, propadli vlastnictvím, stali se softwarem, přišli do svého ducha, už neměli svobodu, už neměli, museli vykonávat příkazy někoho jiného. A jediný způsob, jak se z toho dostat, bylo buď to čekat na léto milosti, anebo na spasitele, který takhle obcházel lidi a vlastně ten jejich dluh vzal na sebe a pak ho zaplatil. Ten proces byl, byl takový, ale říkám, představte si, že by vám někdo právě v tom, čím jsem že by vám někdo vrátil všechno, co jste kdy ztratili. Představte si, že byste měli zase znova možnost prožívat svůj život tak jako sedmiletý dítě, ale e, z, z duší třicetiletýho. A, e, a tady to v odpuštění je hrozně hezky vidět i třeba jako v upravdu v praktické ekonomii, třeba v Řecku. My jsme asi nevěděli, jestli se k Řecku máme dívat jako jestli je to ono, anebo jestli je to ty. Je to trh, který nám dodává jogurty a dovolený a ty si můžeme pohříchu hříchu sehnat někde jinde, anebo je to součást rodiny. Jo. Protože když ti někdo si zlomí, když si zlomí nohu tvůj kamarád nebo tvoje žena, tak ee, jako neuděláš cost benefit analýzu, jestli teda jako jo, nebo ne a kolik máš ušlý zisky a tak dále, ale prostě běžíš a pomůžeš jim, ani jako nepřemýšlíš. Když si zlomí nohu tvůj pekař, tak jdeš k jinému, Protože tě na tom pekaři nezajímá to ty toho pekaře, ale tvůj pekař je nejlepší ono k těm houskám, který, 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 jsou za ním. Takže vlastně i ten, i, i ten řecký pro dluh hřích, protože v novozákonní řečtině dluh a hřích jsou synonyma, proto jsem se tam mohl rozjet na tom foru, foru uživitelů. Já. je vlastně pozoruhodný, jak ta podnikatelská sféra touží po, po, přednáškách tady toho typu. Já jsem, no má to, to, začalo, když jsem na Prague Business Club, což je takové jako elegantní pro bohatý, kožený křesla, doutníky. Jsem tam jednou povídal o něčem a o, jsem se dostal k inflaci a já jsem měl predikce na příští rok a oni řekli, a já jsem říkal, no, a ty se něco někdo zeptal, řekl, no, to bychom museli zabrousit do rozdílu mezi hodnotou a cenou, to už od Aristotela, Keynes, a Smith, komplikovaná věc, s tím vás tady nebudu zdržovat, takže inflace příští rok budu... A oni říkají, ne, ne, moment, stop, tady to jako predikce na inflaci, to jsme jako slyšeli, to stejně to nikdy tak jako není a je to zavádějící, často řekni nám o tom Aristotelovi. Tak já fakt jako, ale to je spíš jako čistá filozofie, ne, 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 ne. A tady to byl moment dalšího teda toho oslovení, kdy já jsem se v tenhle moment říkal, dobře, tak já teda budu mluvit, chcete-li, tak to zkusíme. No a tři hodiny, tak jako dneska s váma. a vlastně všichni říkají, no jo, to dává, to dává smysl. Takže jsem tím jenom chtěl jako říct, že ta filozofie, já jsem, není nic praktičtějšího na ponci, než je vnitřní infrastruktura člověka. A, a filozofie vlastně, jako není nic lepšího, není nic praktičtějšího, než, než dobrá filozofie. A zejména pro ty lidi, co rozhodují nahoře, ehm, tak a jestli vy chcete být člověkem, který rozhoduje o sobě a který je tam nahoře, tak se vlastně taky zkuste pochopitelně dbát o tělo, ale ta budoucí předná hodnota je v tom duchu. A těch dobrých myšlenek stačí mít jednu nebo dvě nebo tři za život. Jo? Ten, Já nevím, Steve Jobs nebo, nebo kdo taky, na ně nepadala inspirace každý den. Nebo konec konců, ten Brain we Are vás taky podle mě napadl nějaký vteřině. Jo? Takže nejdřív políbení, pak jste si sedli, udělali jste si projekt, půjčili jste si peníze nebo tohle, jste koupili jste si mikro, dělali jste tu duši a teď děláme to, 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 jakoby, to, to tělo, když, to, když tady ta vaše produkce je, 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 nehmotná. Ale nejcennější na tom Brain není ten mikrofon, ani tohleto, ani, ani vlastně jako ta logistika, ale ten nápad a to, že to děláte tímhle s tím způsobem, který má nějakýho ducha který se blbě popisuje, ale já jsem vám tímhle chtěl poděkovat, že jsme ty duchy mohli možná pošimrat nebo, hmm. nebo a anebo nad a vůbec aspoň nějakým systematickým způsobem uvažovat. Za to jsem vám moc vděčný a děkuji za to, za, ty, za tu trojhodinovou inspirační jízdu. Tomáši, my moc děkujeme tobě a připadá že teď tou poslední, tím příkladem s tou firmou, se zkrásně vykreslil, vykrystalizoval to, o čem jsme se tady celou dobu bavili, i v té vlastně mega užitečné rovině, jak se to překládá do těch všech rovin, že to je velice důležitý vlastně, všechny, všechny, všechny ty kategorie. Takže díky moc za celou konverzaci, moc si toho vážím, moc si vážíme tvýho času. Moc díky. Uh, bylo to, díky bylo díky. to super. Díky. A jenom uh, Hustý je. přednášky jsou tak 30 jo. minutový, co dělám pro firmy, Aha. takže tam se málo kdy můžu takhle, jo. takhle rozdovádět. A je hustý, my Tak taky chodíme do firmy, do firm, děláme team buildingy a všechno, kempy a vlastně ta poptávka po duchu, to, to je, to je cítit, jo? Jo. Vždycky, vždycky otevíráme. Zajímavý, my, dě, my, jdeme k sobě a, a říkáme, hele, faky, tohle nás zajímá, tohle je pro nás důležitý. Pravděpodobně to bude zajímat někoho dalšího. Boom, a lidi s tím rezonují, lidi to zajímá. My jdeme do nějaké banky nebo do něčeho, a lidi to tam jsou. Protože proč? Protože to je, ten vzduch je těhotný tímhle tématem a teď se ho stačí jenom rodit. A, a stačí se na něj nacejtit. Uh, nějak. Je to abstraktně, ale celou dobu jsme se o tom bavili. Moc díky, moc díky všem posluchačům. Rodili jsme tady ducha, možná by z nás měl uh, Sokrates radost. Možná jo. Tome, moc díky, uh, uslyšíme se u příštích red pillů, blue pillů moc a dalších témat. Díky. A děkujeme vám, posluchačům, že jste se doposlouchali až sem. Jediná věc, když nás chcete podpořit, líbí, líbí se vám tohle: uh, tak to sdílejte se svojí sociální bublinou, ať to téma dostaneme dál ty témata. Na svý, to bychom chtěl vyzkoušet. Super, zazdílíme, jak, jak si to sedne. Jak si to sedne. Super. A pokud chcete nějakým jiným způsobem, tak máme půlroční Akademii Brain VR, kde jdeme od toho těla až k tomu duchu. Je to fakt takový systematický postup, Šestiměsíční kdy si jednou za měsíc sejdeme a budete to mít potom na doživotí. Máme dvě offline setkání součástí, takže můžete se registrovat na www.brainy.org. Tím bych to ukončil. Tome, moc díky za tvůj čas, za to, co děláš a posláš do světa a měj se krásně. Moc, mějte se hezky a ať, ať vás duch doprovází. Děkuji <laughs> děkujeme. May the force be with you. By yes. se May the spirit... May you be with the spirit. Oh, <laughs> Thank <odds> <laughs>